Môžeš. Carcassonne Big Box. Tohle je novinka, co se Carcassonne týče. Je to, jak vidíte, základní hra Carcassonne. Někteří nazývají též Carcanose. Rozšíření hostince a katedrály. Rozšíření kupci a stavitelé. Dále létající stroje, dopisy, přívozy, zlaté doly, mák a čarodějnice a zbojníci. Ještě poslední rozšíření, kruhy v obilí. Toto mini rozšíření se nedá koupit celé, je součástí pouze mini rozšíření. Takže abyste tohle mini rozšíření měli, musíte první koupit všechna mini rozšíření, která jsou na trhu. Tak, teď se podíváme do krabice. První strháme obal. Bedna je to opravdu velká Big Box, je tedy správný název. Tak, není to balení zrovna cestovní. Teda. Tohle v původním Carcassonne nebylo. Co tady máme? Kompletní pravidla Carcassonne, základní hra a 9 rozšíření. Kompletné pravidla Carcassonne, základná hra a 9 rozšíření. Takže pravidla ve slovenštině. A pevné zásady Carcassonne, hra podstavová i 9 rozšíření. 9 asi ne. Ale prostě i v pozice. To je bardzo, i v tom polštině. To je bardzo dobré. Co tu je? Hafoplátu. A ty pláty jsou obrovské. Takže kartičky. A další kartičky. Tady už vidíme karty rozšíření. Jsou tady rybníky, to v základní hře není. Jsou tady letající stroje. Jsou tady nějaké úplně karty, které ani nevím, co znamenají. Ale všechno nám vysvětlí pravidla. Jsou tady dokonce slepá místa v mapě. Kartičky mága a čarodějnice. Kartičky se zlatem, kartičky z bojníků. Kruhy v obilí. A tohle už je základní hra Carcassonne, jak ji známe. Takže těch karet je opravdu hodně. Dále. Počítací plán, kterým se musím snažit nějak dostat ven. Doufám, že to nedojde. Tak. To je ono. To je už součást každého Carcassonne. A další karty dokonce. Vidíte to, kolik je. Wow. A tady to je, ano, ke kupcům a stavitelům další rozšiřující kartičky. Součástí je i kostka. Na kostku nejsme v klasickém Carcassonne zvyklí, ale kostka slouží právě k rozšířením, aby byla hratelná. Některá potřebují kostku. Co je to kostka od 1 do 3. Čísla se opakují dvakrát, protože kostka má 6 stěn. Tak to vychází krásně. No, pojďme se kouknout na figurky. To je to Lego. Velký pako figurek. Takže, vidíme tady speciální figurky mága, loupežníků. Počkat, všecko vyndám ven. Pojď. Tohle bude mák, tohle jsou loupežníci ve všech barvách. Čaroděj. Tady vidíme přívozy. To jsou dřevěné špalky. Dále. Základní figurky asi nemusím představovat. Vlastně, co bychom si mohli povšimnout, je větší figurka. Má to nějaký význam? A těch větších figurek je víc? No, to je za 2. No, dále tady máme šedé figurky. To v Carcassonne ještě nebylo. Toto je figurka, nie? Větší figurka. Za 2. Platí jako 2 normální figurky.
další postavičky stavitelů, pokud se nepletu. A prasátka na vaše pole, která přidávají bonusy. Dokonce i v šedé barvě. V posledním sáčku Nová barva vlastně šedá. můžeme vidět. Šedá barva bude nová barva, správně. Zlaté cihličky. Zlaté cihličky a loupežníci. No jo. Tak. Teďka se asi vrhneme do vylupování kostiček hracích dílků. Tak? Toč to všecko. Představ, že by to spravili na štýl strihania. Takže, jak tady můžeme vidět, kartiček je opravdu požehnaně, stejně tak jako figurek a všech různých takových přívozů a cihliček. Takže hra to určitě bude o něco delší a takticky určitě i náročnější než původní Carcassonne. Zkušení hráči Carcassonne a lidi, kteří se trochu o Carcassonne zajímají, určitě postřehli, že v této bedně nejsou obsažena všechna rozšíření. Další rozšíření. Další rozšíření jsou popsaná tady, že můžeme tady vidět Carcassonne opatství a starosta, král, hrabě a řeka. Dále, to ne, to je jiná hra. Carcassonne, princezna a drak. Potom mosty a hrady. A to jsou zase jiné rozšíření. No, každé rozšíření má samozřejmě nějakou výhodu, nějaké nové figurky. Tady jsme si všimli, že těch figurek je opravdu hodně nových. No, nezbývá než nastudovat pravidla, což asi nebude záležitost na pár minut a pustit se do hry.